Chtěl jsem Bohemku strašně pochválit. Jo. Mně se strašně líbili. Byli jsme ve studiu. Technický fotbal, kombinační, auty jsou i nepříjemný, 6-7 lidí v pokutovém území, že Bohemka mě baví jak svině. Fakt musím říct, že klobouk dolů, a to nebylo nic proti trenérovi, jenom jsem prostě svým způsobem řekl, že toho pána prostě neznám, takže nevím, kde působil. Ještě jsi tam měl dovětek takovej, no. No tak, že vypadá trošičku jako švejkovský typ, tak to každý nějak vypadáme, že jo. Tak podívej se, Peťa Čtvrtníček taky vypadá jak uchylák a je to v pohodě. Ale... Děkuju. A Berta nic, ale. Berta nic. Ona ví. Peťo, běžně tady někoho urazím, tak promiň. Nejsi fanoušek Bohemky? Nejsem. Nejseš? A koho? Já nejsem tak nějak fanoušek, že mně se líbí ten fotbal, když to někomu jde. A když je to hezký fotbal, ale že bych se přihlásil k nějakému klubu, to ne. I když na Bohemce jsem si ještě nevyzvedl výhru. Já jsem tam chodil na pivo, protože jsme tam ženou bydleli kousíček vedle. A já jsem tam sázel v té hospodě, která byla vlastně včleněná do toho stadionu, tak já jsem tam sázel na zápasy. A jednou jsem sadil proti Bohemce a oni teda hodně prohráli a já hodně vyhrál. Mám tam asi 2300. A od té doby jsem teda chodil na propivo někam jinam, protože jsem se bál si to jít vyzvednout. A je to pořád, to tam mám asi, no. Mm-hmm. Takže konkrétního klubu fanoušek nejsem, ale jako všechno je na prodej. Takže jestli chcete, jestli tady Spartani se složejí na mě, můžu fandit, ale jenom u televize potom doma. Nevím, jestli se... Nebo ten Kladeňák, já nevím, kolik má u sebe, taky bych mohl, no.